Krátké české zprávy. Volby do Senátu. V pátek a v sobotu se v České republice konalo druhé kolo voleb do Senátu. Jasně vyhrála pravicová strana ODS, která bude mít v Senátu 10 senátorů. Jako další skončili Starostové a nezávislí s 5 senátory. Do Senátu se dostali i 3 bývalí kandidáti na prezidenta, Jiří Drahoš, Pavel Fischer a Marek Hilšer. Pro vládní strany ANO a ČSSD skončily senátní volby špatně. Každá bude mít jen jednoho senátora. Skartovaný obraz. Tajemný umělec Banksy překvapil celý svět. Jeho obraz Dívka s červeným balonkem se v Londýně prodal v aukci za 30 milionů korun. Obraz se ale hned potom začal sám skartovat. V obraze byl totiž schovaný tajný skartovací mechanismus. Lidé byli v šoku, protože nic takového nečekali. Banksy dal skartovanému obrazu nové jméno – Láska v koši.